Dámy a pánové, jsme zpátky a jdeme rovnou do druhé hry, protože druhá hra, tak ta nám sice neuteče, ale už by měla běžet, alespoň se týče té draftovací fáze, a my se opravdu moc těšíme na to, jak se hlavně zvládnou XM adaptovat té série. To bude úplně hlavní, protože se ukázalo, že LDLC dokáží udržet tu early game agresi, dokáží v mid game získat kontrolu a hlavně dokáží trestat úplně všechny chyby, které XM dělají. No, ten Veigar fungoval výborně, zatím tady Ahri nám prochází draftem. To je ta první velká změna, ještě když projíždím ty čampy, i Jarvan nám prošel, tam byly ty výměny třeba za toho Zenza nebo za tu Gwen, takže nějaký ty menší změny ohledně banu a samozřejmě LDLC teďka budou na blue side, takže XM šli pro tu red side, což jim samozřejmě dává možnost counterpicku a jestli já se napletu, tak vlastně LDLC zem k tomu, že byli seed 1, tak si volili stranu, tu první hru, tím pádem neviděl, že XM mají tu preference na té red side, protože pokud chceš hrát agresivní kompozici, která snowballují fairly game a pokračovat v tom, tak samozřejmě ty counterpicky, které jsou na red side dispozici, to je něco, co ti může hodně pomoct v té hře. Aha, rozhodně, LDLC, tak ti začali tedy Ahri, to znamená, je tam tentokrát v rámci toho utility odchytávacího čempa přeci jenom taky nějaká ta síla pro tu agresi, pro ten setup. V rámci Jungle Mech 2 uvidíme, jestli to tedy bude fungovat právě agresivní. Haru, tak jde tentokrát o skillujícího junglera. Opravdu teď vidíme, že X7 to přepli. Že tohle je prostě ta late game kompozice. LDLC nechávají exekutivy to, co mu fungovalo. Tady na botu není důvod, proč by se cokoliv měnilo. Jaká Anivia support samozřejmě by tam mohla přijít takhle pro zábavu, proč ne? Ale neočekávám to, myslím si, že LDLC tady budou, dokud budou vyhrávat, držet to, co jim funguje a že to vlastně může velmi, velmi dlouho fungovat, protože tak X7 tak neukázal nějakou reálnou hrozbu. Já si myslím, že LDLC tady nebyli vůbec vyhození z komfortu a můžou jít opravdu něco bezpečného. Orny otevřené, tohle je klasika. Jako tady se napikoval z těch S-tier čempionů prostě 3 na mid, na marksmana, na top, nechal si se zabanovat. Ale... A teď X7 přemýšlí o tom Veigarovi. Hele, je to dobrá odpověď do Ahri. Samozřejmě, no, ale zase jako na druhou stranu, nebyl pikle ještě, ne? On tam nebliká takový toto? On to úplně celou ale, ne, tam je ale pořád ten timer, a jo, fakt že jo? To už je nabat, to už je nabat. Protože víš, že se tam dole většinou těch timerů, tak ona se tam, je tam taková ta barevná, že jo, barevnej... on to tam hnedka poslal. Pumprlík, který tam svítí. Jo. Ale on to tam fakt netka poslal. Já jsem právě říkal, jestli tam nechybí to picking pulzující, ale nechybí, takže on to má, OK. X7, tak to přepli. Tohle je jako kompletní late game. To je vyloženě jako, že takový to, tyjo, ty máš hezkou hračku, tak já si vemu. Vám to fungovalo první hru, tak teď budeme hrát my a snad s tím vyhrajeme, snad tam to zafunguje tak dobře jako vám. Ale je to velká změna, tady Haru je samozřejmě držený na tom carry junglerovi, ale Viego už není úplně nutně nějaký jako snowballící jungler. Jasný, je tam potenciál, že se Viego rozjede i fairly game, ale není to úplně třeba jako ten Nocturne, který opravdu má ten playmaking tool. Naopak Viego hodně silnej stále v těch skirmiších, ale Veigar už je ten reakční pick, stejně jako na botlane, když znovu pro tu Jinx, takže tam je i šance, že zase X7 se třeba nebudou úplně bavit, té dva dvojice, a Exakix společně s DOSem budou mít navrch, protože je to zase Aphelios do té Jinx, a i když třeba LDLC teďka nebudou si moc volit support counterpick, tak pořád věřím, že botlinka LDLC přečí své oponenty. Stále Jarvan byl open, což jsem se díval, že ho nikdo nevzal v těch prvních třech volbách v tom draftu, ale jak se vám teďka pro jistotu banují, stejně jako Kha'Zixe. Pryč od Jajka, co nám tam dál zbývá za ty junglery, protože šlo toho pryč opravdu hodně, možná něco jako Trundle, na to se defaultnout, to mě teďka napadá pro Jajka. Ale tedy ty jungle možnosti omezený jak X7. Ty tady mohli jít pro popy a nebo jako celá, ale já bych se na popy těšil. Taky jsem se už radoval, ale je to starý dobrý sajl. Hlavně, jo, na tomhle peči mimochodem ještě popy není buffnutá, takže tady by ještě ta síla nebyla tak velká, jako přijde, ale o té popy tak jako Ahri by absolutně nehrál League of Legends, že jo? Ty by si kdykoliv přišel k Ahri a Spinetraž neexistuje v týře, takže byl hodně zajímavý sajl, ale přichází na to víc. Hlavně ty spotřeboval nějakou straight in iniciaci, jako ta tam byla extrémně potřeba, takže to dává smysl. A tentokrát LDLC musí převzít trošku tu iniciativu a trošku právě ten brzký spike. Přichází i Lee Sin, aby trošku potrápil nějak Harua, tentokrát to bude hodně na něm. Ale ona by tady byla asi nejlogičtějším pickem z důvodu právě toho takeaway, protože X7, jestli tady nechtějí
jít do Siona supporta, to asi nechtějí, tak oni by tady dělali asi tu iniciaci, taky by tady chtěli tu Leonu na vykliknutí. Takhle je to Brom. Brom je trošku defenzivnější, Brom může fungovat proti nějakým těm charmům, proti nějaký tý Cody Forge God, takže za mě fajn. Za mě oba dva týmy tak mají něco v úvozovkách u mě očekávaného. Já jsem doufal, že X7 se adaptují právě na víc tu hru do mid game a potom spíš hlavně do late game. Tady teda to vzali úplně z late gameu, jako úplně 100% a prostě budou scalit. Ale nebudou jako začátku hrát League of Legends, jako to vůbec. LDLC tak mají takový zlatý střed. Ten scaling tam je tam ta pojistka, je tam Ornn, je tam ale je ta agresa v early game a potom i mid game, protože máš tam Leonu, máš tam Ahri, máš tam Lee Sina. Za mě je tady problém. Pro X7, pokud se jim nepodaří na botu držet nějaký trošku jako rozumnější prájo a pokud Haru bude punishnutý. Protože tohle jako trošku zavání soulou v 25. minutě pro LDLC a pokud LDLC fakt budou chtít hrát do té agrese, jako kdy jim budou moc ve fightech začít konkurovat X7? Protože oni mají tolik čempionů, kteří potřebují ty dvou, tři itemový power spiky, že tam pokud se prostě rozhodnou hrát to grupování už takhle od začátku, pokud opravdu budou hrát tu mapu aktivně, tam X7 jako mají prostě 25 minut hluchý okno. No jako já mám naprosto podobné obavy, jako ty, protože tu první hru, tam jsme měli zase scénář, jo, na jedné straně taková trochu snowballující kompozice, a druhé pomalejší, ale tam to na nás nepůsobilo, jako že ta pomalejší kompozice, že jí to bude trvat moc dlouho. Tam byly způsoby, jak hrát tu early game a LDLC nám to ukázali, ať už na té botline, nebo je třeba ten Zinzao dobře zafungoval pro Jajka. Ty první levely, ale tohle je jako brutální zpomalení. To je úplně otočka. O 180 stupňů od týmu X7 jako předchozí hru. Tam prostě víceméně jako pikuješ Vex společně s Nocturnem, když ani nevíš, co budou mít tvoji oponenti. A teďka najednou, OK, tak nám to nefungovalo, tak pikneme úplně to nejpomalejší, co můžeme piknout. Je to zajímavý, že X7 otočili až takhle moc, protože já jsem čekal určitý zpomalení a nějaký ten scaling. Ale tady jako opravdu, skrz co chceš hrát v early game, jako tady není nějaká linka, kde si řekneš, tak tohle linky budou jak se mnou určitě hrát, tam něco získají, protože LDLC na botlane, očekávám, že budou vyhrávat tu 2v2, jako Veigar může trestat tu Ahri s tou klecí, ale zase není to něco, co je úplně garantovaný pro X7, takže já se tady taktéž obávám, že prostě to bude až moc pomalý a teda asi Haru se hlavně budu muset předvíst, protože pokud někdo s tím může zamíchat, tak je to jungler, najdeš nějaký dobrý gank, nějaký skenmeš X7 Slate Invaden na nepřátelský rebuff, ale LDLC tady vzali i Ragnera, takže LDLC jsou tady potenciálně i v pěti. No a Ragnar má velmi dobrou pozici, ten knock-up. Napadá na dva hráče, ale na ta s Kasingem už nejsou v problémech. Teď by se tam měla ukázat ta výhoda Broma, není to ale tak, Kasing musí do defenzivního flashe. Na X7 začnou ještě bez flashu na supportovi a na junglerovi. A jasně, na supportovi nemá flash ani LDLC. Ale tam je Hexflash Leona, tedy je to víceméně jedno. Ona nebude ani moc punishovatelná, protože ty na to nemáš tu na to, aby si tolik punishoval. Za mě to velký problém pro Harua, který teďka ještě ztrácí ten tlak a jestli bude potkávat Jajka, jestli Jajk bude hrát agresivně, je to průšvih. A tady to vidíš, jako dost stejně bude pořád chodit dopředu s tím Hexflashem. A tohle nebylo dobrý od X7. A já chápu tu myšlenku. Ty jdeš invade právě proto, že máš Broma. Protože Brom je prostě asi nejsilnější postava na tu level jedničku právě na zachycení enemy hráčů. Ale jako s jakým týmem tam jdeš? Jaký damage tam chceš dávat? Co tam chceš dělat po tom stunu, který dá? Jak to nezafungulo. Hlavně to, že se tam připojil Ragnar, což je nějak výborný rozhodnutí, kdy Ragnar, já nevím, jestli třeba stál uprostřed mapy, aby se mohl rozhodnout pak jít třeba pokrýt ten invade, ale Ragnar tam prostě stihl dobinout čas, našel ten knock-up a hlavně Ornna vůbec nezajímá, že spálí teleport, protože kdysi dávno, když ještě mohl portit před 14 minutou na věže, tak by tohle mohla být samozřejmě relevantní výhoda, protože Jäger má TP advantage. Ale takhle, po těch TP nerfech, to je vesměs jedno, tady malém přijde Brownstone, dost skočil hodně deep, dostane ten stun a tam úplně damage, okej. Okay. Dost je tanky, to je prostě Leona, dostane za necelou půlku životu a dost bude nakonec safe, ale Ragnar zem k tomu, že Ornn, tak on ani ten recall nepotřebuje. Když nedostane moc zemi, že tak on se ten postaví na lince, on se ho prostě uková. Ornn je úplně v klídečku a dokonce teďka LDLC jdou pro play na top lane, tohle by měl být dost možná mrtvý Jäger, flash, ale Jajk následuje, ještě den auto a tak first blood. Velká paráda LDLC, otevírají úspěšně. Jo, tohle je dobrý, tohle je samozřejmě ta agrese, kterou může mít Lee Sin oproti Haruovi. Mimochodem Haruo tam byl trošku i odehnaný od Ejky,
který ho tam odhalil, takže přesně věděli hráči LDLC, kolik mají času, kdy to můžou stihnout. Stihli to výborně, Sion na to neměl counterplay, je parádní setup, tady to navíc ještě zkouší dost. No a tohle je právě na Brouma, který nemá flash, teď by to ještě měl dost obejít, Exakek jenom použije Qčko, zabije svého oponenta, tohle bude double kill pro X7, protože dost by tady měl dosáhnout na Nate, je to tak, Nata je mrtvý, no a tohle LDLC to vlastně ještě. Už o tenhle game stačí, dost není panišnutý. To je katastrofa pro X7, a jako X7 nemají jak z toho zpátky. Oni nemají žádný tools na early game. A já jako jsem strašný nedůvěřivec v rámci jejich draftu. Už takhle od začátku jsem byl. Protože prostě to je přesně ono. Oni jako nehrají League of Legends extrémně dlouho a prostě doufají, že Haru je nějak zachrání, že se třeba rozjede. Teď to zkouší. Haru jde 1v2. Ale tohle prostě nevíde. To je tragédie. To je tragédie pro X7. A jasný, jako máš pomalou kompozici a budeš očekávat, že prohráš v early game. Ale tady se to najednou začíná tak trochu vysypat. Dost našel ten X-Flash. A i když Brown má unbreakable, je tam poměrně i pozdní exhaust od Kasinga, tak to prostě nestačí. Úplně nevím, co Exakek vymýšlel s tím flashem, ale nakonec to bylo v pohodě. Jasný, kill se bral dost, ale dost popne svoje dvojitý Včko. A Haru ví, že tady už ten kill nezíská. Takže veliká paráda pro LDLC, hlavně na té botlane, protože na to se podíváme dobře. Ragnar prohrává 20 CS, ale tak říkám, to je Ornn, to nikoho nezajímá. Ty zase vyhráváš tu botlenku a můžeš hrát skrz ty klíčové dva hráče, který si myslím, že já jsem právě očekával, že pokud LDLC zvítězí, tak to z velké části bude do bot div. No a zatím Exakek Kados ukazují svoje kvality a na ta Kasing prostě nestačí na tuhle dvojku s LDLC. Jo, zatím je to tedy právě teda o tom bot divu, kdy ten jungle div, jako tu druhou možnost nevidíme. Haru nehraje s tím způsobem, aby to stačilo vyvážit právě tu bot side. Teď se navíc můžeme vlastně koukat už druhou hru v řadě i na to, že Ragnar je jako víc ready za mě plnit ty úkoly, který od svého týmu má. Že teď to bylo hodně i o tom setupu a potom záchraně v early game, která tam nastoupila. Bylo to teď hodně o tom, aby on si prostě frizoval tu linku a trošku ignoroval Siona do tohohle matchupu. On by ten matchup teoreticky potom měl vyhrávat, ale teď může být Sion nepříjemný. Může to být Sion, který hlavně pracuje s tou pasivkou a ty si s tím Ornnem radši dáš pozor, hlavně tobě jedno, že jsi bez zdrojů. Chtěl jsem říct, stačí ti číst právě tyhle kvěčka z keře, teďka to Ragnar úplně nezvládl, ale je to prostě úplně v pohodě. Teď na top side opět míří Jajk, ale myslím si, že by neměl být asi takovou rozbou pro Jajka, který už má šestku. A dobrý flash, přichází od Ragnara, ale on nemohl potom použít Koldý Forge Guard a tohle by Ragnar klidně mohl hrát, zkusí to kvéčko, zkusí zabít, přesně Jäger zabije Ragnara, no a ještě ten trade za Jajka, že by vyšel, nevyšel, takže jeden za jednoho. Dobrý nápad od Ragnara, flashnou do té ultimátky, jenomže to načasování nebylo potom úplně 100% právě s tím Koldý Forge Guard. No, pozor, katem ta Haru směřují do botlane, tady LDLC budou čelit divu. Hele, tady je Heartbreaker, to může být dobrý, dobrá kléc a tohle by mělo stačit. Kill, který půjde pro Tempta. Jo, a tohle byla ta aktivace Haru Tempt. Tady to vyšlo výborně, hezká rotace a Veigar bere první kill pro sebe. Takže X7 dobře přečetli mapu, protože tady samozřejmě nebyl jsi na to, aby mohl tradit, aby na to mohl reagovat. A přeci jenom X7 ještě mají nějaký zbraně. To tak a věděli, že Exakek neměl svoje summonery po tom, co se fightilo na botlince a je důležitý, aby X7 něco teďka začal dělat, protože i když oni mají tu skalující kompozici, tak jak já často říkám, tak ty kolikrát jako nemůžeš jenom jako čekat a nechat tvýmu oponentu úplně všechno. Potřebuješ najít ten counterplay, když prostě víš, že nemáš jungle na top line, tak jít do toho botu a najít ten die, to se podařilo. X7 výborně a kill se z toho tady odnáší Temp, takže dobrý start pro ně. Ten naopak Temp hraje Predátora, tuhle hru, Ejka hrál Electrocute na toho Veigara, takže o to ještě víc možností, co se týká toho roamování, takže ten Veigar může být trochu víc aktivovaný v early game, než kdyby třeba ten Predátor nehrál a je klíčový, aby toho Temp užitkoval, takže aspoň něco málo pro X7. Je to kill, je to fajn, ale pořád je to potřeba vidět víc, protože zatím jako tady LDLC těžce diktují tu hru a celou tu early game a je potřeba, aby se X7 nějak zpamatovali, protože já už vidím, že se tam tvoří deficit na botlane. Tady ještě máme krásný highlight na Jajka a jeho early game champy, co všechny hraje. Jo, Jajk prostě umí ovlivnit ty hry. Nevím, teda Kha'Zix podle mě není úplně early impact champ. No a hlavně, jako kde ale je ten Lee Sin? Jo, jako jo, ten to taky kam se poděl, ví. Jako? Ne, podle mě Kha'Zix je jungler, co má třeba úplně nejhorší early game ze všech. A je tam Viego, jako víš co? Kde je ten Lee Sin? Tak jako Viega beru, ale ten Kha'Zix jsem tam fakt být nemá. No. Jestli to má být early impact,
Tak Kazakhstan má jako pomalej clear, ani nemá damage ještě, než má nějakou letality, takže, ale dobře, jako beru. A pak by se to dalo ještě i přetočit a mohlo by to být na Impacta a mohlo by tam být Impact Early Yikes Champions a to by zase bylo, který Impact jako absolutně neumí, že jo? Jo. Tak třeba to spletli jenom, třeba prostě prohodili to zadání. Jäger tady dostává trade od Ragnera, už to vypadá trošku lépe pro Sauna v těch tradech i z toho důvodu, že máš jako ID itemy, ale když se to takhle Ornn najde, jak jsme právě teď mohli vidět, tak Ragnar to pořád může tradenout. I když je takhle behind, je to ta síla Ornna. Prostě Ornn je nejsilnější za mě, teda alespoň Weakside Champion, který prostě ty zdroje nepotřebuje, který může hladovět. A na botlane, tak Xenom docela zachránili tu botside, tam musíme říct, že teď už i tam padají nějaký pláty, Jinx se může trošku vytahovat, dokonce přichází drak pro Harua. Haru si ten smite podržel, kdyby náhodou, pak bylo potřeba využít ten smite i do fightu. A teleport tedy přichází od Jägera, takže teď X7 asi nějaký rotace směrem do botside neočekávají a oni to prostě potřebují zpomalit, logicky. Oni potřebují čekat, budu doufat, že u toho Veigara to vyjde. A teď teda otázka na druhou stranu, LDLC, jak to ještě chtějí zrychlit, jak to chtějí akcelerovat. Třeba ten první Drakotik 7 je za mě super, protože ten právě oddaluje tu late game, tu právě už nutnost fightit pro X7 o ty objektivy, o tu soulu. Takže to je samozřejmě velmi důležitý moment. Já jsem tady právě strašil tou soulu v 25. minutě. Teď by to v 25. minutě teoreticky mohlo být jenom 3-1 na draky pro LDLC. Takže to je v pohodě. Tohle je úkol, který X7 tak trošičku splnili. Jäger už tady začíná dokonce proxit a myslím si, že ta toplinka pro X7 je v pohodě, botlane taky na midu si Veigar farmí, má dokonce pro sebe jeden kill. Ale dobrý, dokud je to v range nějakých 2-3 tisíc, tak X7 asi budou v této hře v pohodě. Jo, drží se, to je důležité, že X7 to prostě zvládli sklidnit, protože ty první levely jsem se obával, že to prostě urve a že LDLC nám jako začnou brutálně utíkat a X7 v životě nedojdou tomu scalingu, ale teďka už je to poměrně sympatický, hlavně se podařilo obnovit tu vizi v té botside řece. Já řekl bych, že i Temptovi se daří trošku víc zapojovat do těch situací, než právě Ejkovi. Ejku jsme úplně nemohli vidět, on jako nějak farmí na bedu a má i malý CS lead, to je super, ale Tempt opravdu hodně proaktivně chodil do toho botu, získal tu vizi v řece, společně se svým junglerem, teďka LDLC, grupe 4 hráčí, dokonce i dive. Dobrý charm, který potom padá na Veigara, jenomže kill z toho nebude, to je proto, že Kessing to přišel nakonec bránit a zase jako to je Veigar. Tam je prostě položená tak lícká, ty se na ní nedostaneš. Ani kdyby chtěl, je to úplně jedno. Měl jsem ho flashnout, jako ten byl hrozně trpělivý, já už bych tam flashoval 3x minimálně. Ne, určitě, jak kdybych dostal ten charm, nebo spíš já bych flashoval primárně charm, to je první věc, ale když bych dostal ten charm, tak já bych jako spamoval prostě ten flash a pak bych jenom vylezl z charmu a flashnul bych, ale jo, jako ten kluk korejský asi jako tuší, jo, co tam jako měl dělat. To umí docela správně. Toho, tak myslím, že to hrál už někdy předtím, takže to má otestovaný. A je to dost možný, musíme to ověřit, ale jestli to vidíte jinak, tak nás fakt čekněte teďka do chatu, že jo, klasicky, ale myslím si, že by to mělo být v pohodě z jeho strany, Tempt doportil. No a Ejka teď může být klidně odchycený, tady za chviličku padne právě ta klícka nebo stun. A Ejka nebyl trpělivý s tím flashem, ale správně. Ejka tady prostě flashovat měl, flashnul hned a tomu zachránilo život. Jak tam by přišel, možná ten CC lock, Brown pasivka, doklad se o Tempta a Tempt měl pořád svou ultimátku. Takže to by byl dost možná rychlej delete na tuhle hry. Jäger pro jistotu flashuje, samozřejmě pak zase bude mít Spirit Rush, takže té hry to zase až tak moc nevadí. Samozřejmě proti té kleci by se to hodilo. Jäger tady dostane vylutíno, ale Ragnar si trochu moc věří, protože tohle je Hellbreaker Sion, který tě úplně bude ignorovat a bude si hrát PvE na silence. Prostě Sion bude mlátit do těch struktur, on bude mlátit do těch věží a že tam stojí nějaký pan kovář vedle té věže, toho jako vůbec nezajímá, to má ten Sion úplně na háku. A ono se to hlavně za mě mění ve win kondici. Pro X7. Jo, mě se to líbí. Protože Jäger teďka tedy i přesto, že na něj byl ten tlak v early game, tak je na tom dobře. Může přesně, jak ty říkáš, pořád, jako on se může zabíjet dokola, že jo, jenom pro ty věže. Dělá ten non-stop tlak, on tím uleví strašně moc X7 na jiných linkách, protože oni LDLC budou muset toho Sajona řešit. Mně se to strašně líbí. Je to za mě výborný přepnutí a adaptace ne během draftu, ale během hry, protože tohle podle mě nebyl plán A, ale za mě plán B, který tady zatím funguje velmi dobře. A klidně teoreticky to mohl být i ten plán A, když se nad tím zamýšlím, protože proč ne? Zase ten tlak od Harua na tu topside nebyl, no dopadlo to prostě dobře a musíme spíš pochválit Jägera, jak toho Sajona zahrál. Uvidíme, jak to tady bude dál pro ně pokračovat, ale teď to je jako Sion Paradise, on si to tam bude strašně užívat.
kdo získá tu turetu dřív, to je taky docela důležitý. Tady LDLC čekají, jestli to Haru půjde facechecknout, za ním je ale Kasing Burst, který přichází, ale není dostatečně rychlý. Haru tedy přežívá za pomocí flashe a Nata to tady už může střílet se svými raketami. Temp se tam nestihne dostat, tady je popnutý Predator, LDLC ale utečou. No a Haru, a to stálo jenom flash, to nebylo úplně drahý. To bylo teda risky, tady jsem se bál o LDLC, protože AK nebyl úplně v ideální pozici. Zároveň Exakik pušoval věž, takže ten neměl jak se připojit. Teďka to Ragnar možná našel, nemá ulty, má svůj flash, Jäger nejspíš bude odpovědět jenom svým flashem, pokud bude v ohrožení, ale nakonec ani to nemusí udělat. Takže tam za mě, když se vrátím do toho botside jungle fightu, tak tam LDLC poměrně zářisko, oni byli hodně rozdělení, ale nakonec nemuseli použít nic se svých nástrojů, Solar Flare a Ignite, což jsou samozřejmě kratičký cooldowny, ale Haru flash, to je rozhodně fajn. A Exakik dostává zase ten prostor, Exakik farma na botlane a se ten nejde na botu. To jsou 2000 goldů pro Aphelia. To je veliká akcelerace. A když LDLC jako celek vedou na celou tisícovku, tak ten Aphelios, ten jako drží hromadu goldů a může to být velká vinkondice. 100% tohle pro LDLC asi bude ten plán, jak se o tom bavíme, bude to opět Exakik, který to může zvládnout. Teď tedy skvělá klec, která padá přímo na Jajka, ten to ovšem stihne stáhnout. Já už jsem tady viděl 100% díl teda, nevím jak ty to má, ale když už tam přibíhá ten Veigar s tím kombem a Haru s dalším follow-upem, tak to vypadalo dobře. XM chtějí toho dalšího Drakea, chtějí to opět oddálit, co LDLC ti říkají, ne, my půjdeme fightit, Jajk by to chtěl stínout, má tam Sonic Wave, měl by mít ten lepší burst nakonec. Je to Haru, který to perfektně zvládá, chtěl by jít dopředu, tohle Jäger ze strany toho nikdo nezabije, má tam tu iniciaci. Ragnar to musel stáhnout, X7 tady můžou být spokojení, proč by fightili, oni mají Drakea, můžou dál čekat. Skvělá práce, X7 se za mě tady drží až lépe, než bych čekal, ale možná Kasing dělá chybu, ne, nebyl trefený ultimátkou od Aphelia, Ragnar ho ale nutí do stopoček a to by měla být Kasingova smrt, on ještě ale stihne zaučit na ta, namlátí velkou raketu a tohle je najednou 5v3, jajk, jenom skáče do Sionova kvéčka, LDLC, dostali bait. No a X7, tak tady potom ten fight můžou vyčistit, tohle by ještě měl být mrtvý dos. No a nakonec Everfrost nezachraňuje tohle supporta, Jäger hraje výborně. Ne, Jäger tam prostě flashne, dojde si pro ten poslední kill, 3 pro X7 a ani jednoho nestratil, k tomu ještě ten Drake s předtím a jako Kasing, ten to tady naprosto pořešil, LDLC použil všechny svoje nástroje, aby nějak Kasinga dorazili. Ani ho nezabili a pak samozřejmě byli úplně mimo pozici, zatímco Exakik, ten rovněž úplně nepřečetl ten pohyb týmu X7, protože oni přece byli v tvé botside jungli, takže nevím, jak se tohle stalo, ale Exakik tady umře, takže další kill pro X7 a dneska to vypadá, že žádný early game snowball, jak říkal Kasing právě na tom podcastu, že ve skrmech to bylo proti LDLC, buď 3-0 vyhráli LDLC, anebo naopak X7, že se to prostě buď to jelo na jednu nebo na druhou stranu a nebyly to vyrovnaný série, když se tyhle týmy potkávaly v tréninkových zápasech. No ale teďka to vypadá, že oba týmy úplně přepnuli a že na stage, že v tom ofiko zápasu, tam funguje líp scaling. Tohle je další hráč, který se někde tak trochu zapomněl dost, nemá flash, dostane nakliknuto. A jako LDLC to tak trochu začíná jako ulítávat, já nevím, jak to nazvat, tohle je zase zmatený a jakoby LDLC předvádí podobnou úroveň zmatení, jako jak X7 minulou hru. Úplně stejný, jako to bylo prostě úplně jak přes kopírák, tentokrát to ale byl X7, kteří to trestají, protože tam LDLC prostě zmateně pobíhali. A hlavně jak moc tady dostali na bejtěno? A proč tam šli ve třech, když byli prostě takhle skříplutí v sandviči, to tady nedává smysl. Tady jsem si Kasing válec smíchy jako po tomhle fightu. No jasný. Choke point, Glacial Fisher a ještě Kasing to celý přežije. To byl krásný setup a pak jenom jako chudáci dost Aika. Oši, co tam děláte? Vyčešlete Brauma? Co? A pak jenom Aika s dosem, tak jako dobrý no. Tak hezky, hezky týme. Hezky jste tam nabíjeli ve třech, jenom pro kill na supportu, který jste si nakonec ani neodnesli. Jo, tohle bolí jak sledovat, tak to bolí určitě hráče LDLC, že tohle bylo nepříjemný, takhle se to nepředstavovali a Veigar Faktor je tady znovu a Aika se bude hodně bavit, nedostal na klikávačku, Tempt nestihl dát tu ulty, Aika flashoval a to je další hráč, co neprochází, co se děje? Dost to tady asi zkoušel na oběh Veigara, ale zemře, no ale jako tohle je hezký pokus, ale ten nepovedený cosplay Kasinga nakonec nevyjde, protože tady prostě dospadne, no a X7 zase trestají další nepovedený pohyb a další nepovedenou rotaci, LDLC. A je to opět o 2000 goldů plus.
Pokus o play od Jajka, nevychází dobrý bait na kasingovou ultimátku, kololí Forge Guard. Je tady zapnutý, ale kasing to samozřejmě jenom smázne se svým bromem. Už tam letí Sion, Jäger to zkouší, dostává ale Charmin, že tenhle Sion je dostatečně tanky odchyt. Skáklec. Který půjde na Jajka, kdo tam skáče je Orn, Ragnar, ale zase vybuchuje. A X7 tohle prostě zvládají v klidu, kompaktně, v pěti, v 19. minutě, oni tu kompozici mají totiž tak vepředu, že jim to prostě stačí. Hlavně ten Sion, který je úplně nesmrtelný, nezabitelný, bude stát vepředu a bude jenom kupovat prostor pro Veigara a pro Jinx, aby šli dopředu. Hele, zatím společní jmenovatele. Je to Veigar, který dominuje téhle sérii a je to potom taková zajímavá chyb, nebo zajímavá sekvence chyb v midgame od obou týmu, když se začne něco nedařit. Jo, to se nám tady opakuje a třeba ten Aphelios, když on samozřejmě měl velkou výhodu, tak pořád exakik to nemá lehký. Proti jenom kompozice dostává velký outrange a hrát Aphelia proti Veigarovi. To není nikdy zábava. Kvůli té kleci, tak Aphelios nemá jak jednoduše tu klec nějak v team fightu obehrát a celkově. Všichni šampioni, jako LDLC, jediný komu ta klec asi moc nevadí je Ragnar na tom Ornovi, ale pak je to prostě Jajk, Ik a Dos. Ty ta klec hrozně blokuje a to stejný Aphelios, ne kvůli tomu, že by neměl, že by měl deše. Ale kvůli tomu, že nemá jak se z toho dostat a tady budeme zabíjet Siona, bude to chvilku trvat. Jäger nemá ulti, nemá flash, takže tady víme, co se stane. Jäger jenom kupuje čas, otázka je, co se děje na druhé straně mapy. Okay, Jäger ještě slušný damage teda, dokonce Ika vyultil, ještě ze strachu. No ale jak se on si stejně odnesou Drakea, takže jako gratuluju, zabil Siona, wow. Ale přišel jsem mít tier 2 a ten drak stejně padne. Jako no. Kdyby to bylo jenom za toho draka, tak já řeknu OK. Ale teďka zkusil ještě tý dvojku a víc dovolil a nemě otevřít tu mapu. Jo a já ani neřeknu OK, protože to je Mountain Soul, která je úplně brutální win kondicí pro X7. Jako protože to, flip, no. To je jako strašná jízda. To byla pro mě poslední jako šance. 100%, já s tím 100% souhlasím, přesně, hlavně my jdeme už po té akceleraci kompozice do situace, kdy oni už budou mít, teď myslím X7, na sobě právě ty dvojitemový, trojitemový spajky. Dobrý pokus o tohle Bargla, teď byl ale odhalen, X7 se tam posouvají, jaká bude ta reakce, AK je trošku mimo pozici, nemá svoji ultimátku, musí se stáhnout, bude ještě. To ten flip, Kasing tady drží, zatím AQ, Jajk se vytahuje a LDLC se tady stáhnou. Byl pokus tradenout Barona za toho Drakea, ale tady si LDLC trošku otestovali, že nemají damage a X7 si tady prostě půjdou pro toho Drakea úplně zadarmo. To bylo totiž odevzdání pozice. Tohle LDLC za mě měli aspoň dotáhnout do konce. Jako tady zase. Ty jsi neudělal vůbec nic, dal si zadarmo objektiv druhého týmu. A hlavně X7 teď začnou tancovat kolem toho Baron. Ty jsi ztratil i tuhle poslední páku. Tohle půjde. Tohle bude hrozně obtížný. Musíš řešit samozřejmě toho Veigara a to jde hrozně těžko. Právě kvůli té klece i díky tomu Braumovi, protože to je takový výborný peel, který mají X7 k dispozici. Do toho i ten Sion bude velice tanky. Takhle brzo ve hře, jasný exakek má Lord Dominix, ale stejně to dvojí tomu Aphelios. Tomu chvilku bude trvat, než se dostane skrz toho Siona a Jäger může na sebe táhnout hrozně moc pozornosti. My jsme to mohli vidět, že prostě Jägera nezajímá, že ho půjdu odchytit oponenti, protože jim to bude trvat tak dlouho, že jeho tým za tu dobu prostě získá něco víc, než je ta jeho smrt. Teď tady Kasing, který se vytahuje, protože cítí, že Jäger by mohl být pod tlakem, takže trošku kupuje ten prostor svému toplinerovi, aby dopušoval toplinku, aby odpovídal tím prajem, které Ragnar tvoří na botlane. Strašně rozdíl, že? Hlavně je to jako to je Sion or matchup, jak to, že je tam takový rozdíl. A hlavně ten, kdo měl support early game, byl Ragnar. Ale on je přesto už v té chvíli prohrával o 30. Jako tam je hrozně moc headscratcherů v této hře a co teď LDLC? Bude to třeba právě teď ten poslední pokus o Barona? Jako Veigar už má Rabadon dokončený na druhým itemu. Veigar už je vybavený. Sion 2,5 itemu, Aphelios 2 itemy. Jinx tam má taky 2 itemy, takže tady ten Perspec je taky. Ahri má 2 itemy. Těch Perspeců je hodně, myslím si, že teďka právě jako můžou ještě LDLC fightit teoreticky. Ale souhlasím. Pak už jako to bude jenom horší a horší. Hlavně pak bude akcelovaný i Viego. Tohle třeba poslední fight, kde Haru nemá 2 itemy. Tady bych to zkoušel. A tohle je za mě nejlepší poslední chvíle pro LDLC. Aby něco udělali, LDLC se aspoň snaží prodrat. Nevíme jungle, získat nějakou vizi. Rozhodně fajn, samozřejmě pořád je tam ta jedna vardička. No toho šutru, Haru tam čeká v té kamufláži, hodně nepříjemný jinak. Ta Viegova mlha, jeden za mě taky z neskutečně silných spelů, co se týká celkově té kontroly, protože ty tu mlhu prostě popneš a může být kdekoliv. Enemy prostě musí respektovat celou tu zónu, která je v té mlze.
Takže i toho se dá dost dobře využívat. Tady Haru vyčistí. A to je tady sice Eika, který najde charm. OK. Tohle bude dobrý, tohle by mohl být odchyt pro Eliasi, ale není, protože tam je Veigar. Nakonec Eika přes jenom Haru a zabíjí a ta agrese pokračuje dál. Zemřej Tept! Tohle je mrtvá kolejská dvojka, tohle Eliasi potřebovali na botlane. Navíc Jäger nemůže tlačit tak masivně. A tohle ten pokus o Barona, Tome, oni to našli. Eliasi právě našli tu poslední šanci. Kdy s touhle hrou ještě mohli teoreticky něco udělat a dostat i spíš pod kontrolu ještě midgame, než aby právě flipovali na závěr. A jo, LDLC, pokud tohle netrouhnou, tak ještě máme hru. Slyšel to Sion, který už rozbíjá mašinka. Sion jde do LDLC, Baron už je hodně low. Ten Baron by měl panout úplně na pohodu, zatím tam Ragnar kupuje čas, Baron padá a teď LDLC můžou fightit tohle skvělá Call of the Forge God. No a mrtvý na ta poslední, kdo žije, tak je Jäger a na toho ani ta další iniciace být nemusí. LDLC prohrávali o 3000 goldů, najednou vedou o 2 litry, mají Barona Nashora, mají ty shutdowny. Tohle šílený, tady se dvojka Haru a Tempt vytáhli, když ještě před chvilkou viděli. A jdeme Mad Jungle dvojku, získává tu vizi, ale teda tohle jako bylo close. X7 udělali maximum, aby tuhle 2-2 ještě vyhráli, ale LDLC to zvládli. Hlavně taky byl, byl tam Kassim, kteří byli na midlane, takže tady neúplně dobrý načasování, tady jinak výborný pilar na zastavení té Sion ultimátky. Ten malý šutřík, co tam udělal Ornn, taky tímhle Ragnar pojistil tenhle teamfight a pak už krásný Frost. Ten follow-up, tady jak se neměli jak, protože jim chyběl ten Veigar, chyběl jim Viego, to jsou klíčové součásti té kompozice a Jinx ještě nebyla tak silná, aby to tam nějak sama vystřílela. Takže LDLC jsou zpátky na koni. A jako já absolutně nerozumím, co děje tuhle hru, protože my už jsme tady jako prohlašovali tu hru víceméně za vyhranou pro X7, jako už to vypadalo, že prostě máme hotovo, že LDLC mají ještě jenom chvilku. Já jsem třeba čekal, že najdou nějaký malý play, ale že z toho vytěží ještě Barona a budou mít dobrou pozici teďka na toho dalšího Drakea. Najednou to vypadá velice hratelně po těch nepovedených prvních 20 minutách. Jäger tady zkouší na Eiku nějakou 1v1, ale má za sebou celý svůj tým, stejně tak LDLC. LDLC rotují k midu, ale pokud ten Drake nedopadne a dopadne pro X7, ne pro LDLC, tak si myslím, že je stejně rozhodnuto. A stejně X7 si koupí ten dostatek času s tou čistou Mountain Soul. Ale jo, já jsem taky tuhle hru už neviděl v téhle úrovni. Tam hlavně je takový trošku ošidný faktor pro X7 a to je až moc zdrojů na Sionovi, který ale potřebuje na sidelince. Takže oni, když najdu zase iniciaci ve Sionu, tak to půjde. Jajka může být odchyt, stejně tak dost. Tohle je docela velká vigil, tady je Eika. Eikovi se podařilo skvěle smazat na tu. Nata si nezahrál tenhle fight. Co tam teď udělá Jäger, to je hlavní otázka. Jajk je zatím přepený na Haruovi, kopne ho ke svému týmu. Tady to může lokovat Ragnar a už tam letí Eika, jeho kvéčko na Haru, ale netrafuje Eika. To nemá temp, zatím čte, ale tady je silný Ornn. Ragnar stále bojuje, už má ale ten knock-up a X7. To přes opakovaný klece zvládají Eika, vymazal skvěle Jinx, hlavní problém byl ale Veigar a X7 by si tady měli vzít tu Mountain Soulu. Holy moly, ty fighty úplně balancují na ostří nože, to jsou vždycky malinký play, který ještě nahnou ten fight. Nakonec na stranu toho vítězného týmu a tam je hrozně moc drobností, tenhle fight mohli úplně v pohodě vyhrát LDLC, kdyby se pár věcí vyvrbilo jinak v tom teamfightu, pár individuálních rozhodnutí. Od hráčů uvidíme ten začátek, kdy Eika našel hodně pěkný flank. X7 viděli šance otevřít ten engage na frontline. No a to se jim málem stalo osudným, protože tady to byl prostě krásný opening pro tu hry. Ta hned zabila na tu. A pak je škoda, že Eika nepokračoval dál na Tempta. On samozřejmě vyskočil teda ještě z té klace, ale Tempt tady přežil hrozně dlouho. Měl tak málo životu, ale Ragnar tady nenašel ten knock-up úplně těsně. A pak to byl Jäger, který ještě s výborným kickem. Ale Haru ten už měl ty pozešny. Haru prostě resetoval Heartbreaker, další killy, vyskočí z toho skillshotu. Teďka ještě ta klec, která zablokovala Ragnarovi ten charge. Tohle bylo tak neskutečně close, že se mě tomu až nechce věřit. Jo, tohle bylo strašně těsný. A jako Eika fakt udělal úplně všechno skvěle. A jediná škoda tam pro něj byl ten poslední orb, to poslední kvěčko, co tam nezabilo Tempta. Kdyby se to povedlo, milimetry, tak to prostě dopadlo, jako to extrémně těsný. A jestli Eika bude pokračovat takový kontrole fightu, tak budeme dál pokračovat velmi zajímavý hře, protože tady už došlo k vylepšení Exakikovi Gale Force. Že už by to měl být ten Typhoon, teď tam máme i Magi Angle, Eika to našel, Tome, je tam čtvrtý item Magi. Zbožňuju to. Hele, jako je to dobrý. Ale problém je ta Vojtstavka trošku, jako není tam úplně ten damage do
řekněme Haru, a jako do Tempta i do Nate'a bude, ale myslím si, že tam právě, on Haru jako nemá úplně moc rezistencí, kromě těch botek, to je jako samozřejmě důležitá věc, ale ten Rabez by tam podle mě byl lepší než ta Vojislavka, ale dražší, jako tohle je spíš ekonomicky dobrý nákup. Tady je Gropit zastaven tím šutříkem, zase to Orne zařídil dobře. Pěkně. A uvidíme, jestli oba týmy budou aramovat až k fightu. Zajímavý rozhodnutí, že vůbec jdeme do takovéhle intenzivního aramu, protože tam zase svítí už za chviličku ta možnost Barona Nashora, minuta 20. Je tam právě možnost pro LDLC. Tak hrát kolem toho topu je možnost kolem toho botu. Teďka LDLC mají docela dobře nastavené linky. Hra je absolutně vyrovnaná. Jako v téhle situaci to je 1500, to je úplně jedno. Bude to jenom o té exekuci a tady nám ani moc nerozhoduje ten bot, tady nám strašně rozhoduje ten matchup na midu. Tady buď lepší klece, nebo lepší charmy. Je to tak. A je to klíčový, co se týká pak toho, jak se vlastně odehrávají ty fighty. Tady Solar Flare, dost úplně nevím, co tam hledal, protože X7 by na to mohli zkusit najít odpověď. Je tady Zep, X7 se nejspíš opouští do fightu. A AK tady zase dává výborný charm a pak se skvěle stavuje přes zeď, ale kdo je odchycen, tak je Ragnar. Flash neažije Haru, ho follow-upuje, to může vést až jeho smrti, ne, má tam ten reset, jajk. Nejspíš bude muset použít nějaký kick, aby přežil, ještě je tam nějaká alternativa skoku, přesně tady toho přes zeď. Jajk žije, ale tohle je extrémně close, dokonce i Flash něco jak za kick, má tam prostor, nemá. Mrtvý Ragnar, mrtvý DOS, X7 za 15 sekund vezmu Barona pro sebe. Jo, X7, tenhle fight vyšel, fightil jim, prostor měl Veigar, to stejný Jinx a to jim vyhovuje. Tam nebyl nějaký úplně crazy flank, co by tam Aika vymyslel, ale když měl chvilku dobrou pozici, tak nakonec tu Ahry se podařilo uhlídat. To je vždycky klíčový. Ahry je tou hlavní hrozbou týmu X7, stejně jako třeba ten Ornn, ale Ragnar ani nevyklásil svou ultimátku, aby ohrozil ty klíčový kryška. Exakick je v kleci a dostane jednou ze 100 na nulu. Tohle Veigar treatment. Co Ejka, najdeš nějaký zázrak? Obávám se, že nejspíš ne. Stále tam čeká AI, který má ready smite, na to pozor. A jajk by to tady chtěl zkusit, odhalil Barona, teď by tam měla přijít pauza a mezi tím takem, jak tam půjde, ale ještě jednou, měl by se tam dostat to kvečko, tam nebylo načaržovaný úplně dobře a Ragnar to zkouší dobře, jajk, jde místo toho fighti ten brz, Baranatu, ten Baron tady končí a Kasing padne dál, LDLC, nešli do toho flipu, našli odchyt, no a Haru, ten tady nejspíš padne taky, co Jejka, najde ho, ještě ho nemůže najít, Haru to zkouší, Haru. Proč to Haru dělá, čemu tohle bylo, to nedává smysl, Jejka, je godlike, LDLC berou Barona Nashora, celý fight, co se děje? X7 absolutně netušili, co mají dělat. Ne, jako tohle bylo zmatený, tohle je ten moment, kdy si řekneš, super, enemy junglery zazdí, Baron má 2500 životů, tak stopneš damage, aby enemy jungler to nemohl flipnout. Ale co X7 nedošlo, že oni nebyli v pozici, kde si můžou dovolit jako čekat, než třeba zabijou Jajka, protože za prvé Jajka nikdo neohrožoval, takže on tam furt čekal za tou zdí a pak prostě dorazil zbytek LDLC. Igor tady rozjíždí nějakou nabíjačku za Sajona, je tam i zbytek týmu a nakonec jeden rychlej koparec dostane LDLC do bezpečí, takže krásná práce a Ragnar, ten ještě to využil, napušoval i tuto povod je dvojku, následuje rychlej Baron Recall a ne, jako to je jako ten plán A hezký, jak říkám, prostě počkat s damagem, aby damage jungler nemohl 50-50, ale ty jsi prostě nebyl v té pozici, kdy můžeš jen takhle se čekat, ne, tady jako exactly hrál Legu Legend, ale my už vidíme, že tady bíjá dost z báze, Ragnar měl teleport a samozřejmě Ejka zase našel ten moment, kdy to vyzbíral a X7 tohle nepřečetl vůbec dobře. To bylo absolutně příšerný. Hlavně sleduj na tu, který ví, že se musí stáhnout, jde spát, a on se tam prostě vrátí a dostane, že jo, kompletně. To byl positioning. Jako to je první věc a teďka jo, teďka už jako prohráš ten fight, proč to Haru neskusil vzít toho Barona, měl 2000, on to stačil kvečko, dva auto a taky on mi to zkusil vzít. To je další věc, jo, Jäger se teda stáhne a Haru, jako ten tady uteče a řekne si, jo, super juke, to se povedlo. A Haru jako, ne, já nechci žít, já zbojem krutý světe, já prostě odmítám tady zůstat naživu a šel se ještě zabít. No a LDLC teď mají toho Barona a mají 5000 gold lead, jako tam Eldr. Scaling tam zase není a za 10 sekund pokračují. No jako a tohle ten jako rozhodující flip, ne? A já nevím, myslíš? Já bych řekl, že klidně ne. Já bych se klidně sadil, že tady se prostě vyvraží nějak 5 za 5, nikdo Eldr jako se bude mít, protože tahle hra je absolutně šílená a já nechci předpokládat, co se stane tady v tomhle fightu. Oba týmy samozřejmě připravený v pěti.
do tohle fightu, pozor na Ragnera, ten má kolik počkat, Ejka má velice dobrou pozici na tu Ahry. Tohle prostě musí vyhrát X7, mají to Mountain Soul, mají dobrou pozici, hezký odchyt, tam ale jde dobrý Vigil a ještě lepší kolí Forsgat, ale zablokovaný Haru stále žije, no a najednou X7, opět nejsou tu situaci, Ejka to zkouší, nevyšlo mu to, teď se bude muset stáhnout, Haru je pořád na živu, tohle by měl být možná kopie od Ejka, tady se vrací temp, jeho damage by mohl stačit, Ejka už nemá Spirit Rush, to je klíčový, Haru stále čeká v tom keři, co tam teď provede Jäger, tento kompletně zouní, jeho Sion je extrémně masivní, Ragnar je tam mezi pěti hráči a ten Eldr padá pro LLC, přátelé, tady bude hotovo, tohle už bude jenom čistka, temp právě teď padne, ještě bude jeden trade, ale to už bude úplně jedno, tohle LLC zvládají triple kill, jde projekt za kicka LLC, povedou 2-0 po hře, kterou X7 tak legendárně zahodili. Že já ani jako nechápu jak. Ne, to je, to není možný prostě. To je skutečný, já taky nevěřím vlastním očím, co jsme tady teďka mohli vidět ve čtvrtfinále EU Masters LDLC. Se nakonec dojdou pro tu druhou mapu a pro matchpoint. V téhle by opět se X7 mohli srovnat. Ale ta hra je bude hodně bolet, protože to byly LDLC, kteří byli ztracení v téhle game. Dělali plno chyb, už jsme si říkali jako, co se děje v LDLC, že dělají cosplay na X7 z minulé hry. Ale pak to LDLC prostě našli, Ragnar tady ještě jasný, pošle tam toho Berana, skočí po tu fontánu, druhá mapa jde pro LDLC a jako já nevím, kde začít, protože ta léra jako to má tolik vrstev, ale X7 to ztratili, to se jako, to se nedá říct jinak, tam bylo tolik ať už těch individuálních rozhodnutí a Ejka, který když nešel úplně vyjet během lane phase, tam šel hodně vidět tempt, pak v těch teamfightech, jako Ejka najel ze famozní pozice a trestal, nerozhodný a kolikrát zmatený X7. Ejka smurfl za Ahry do Veigara v těch fightech, kde je hrozně těžký dal ty pozice, že jo, ale úplně skvělým způsobem, jako to byla velká parada, jo, to Sajona. Ale prostě já tady zase musím jako strašně negativně hodnotit decision making a komunikaci X7. X7 působí hrozně nervózně. Oni působí jako tým, který potom neví, co má dělat v těch fightech. Oni jdou na půl dovnitř, na půl ven, na půl do Barona, na půl fightit, vrací se do těch fightů. Je tam prostě najednou Jinx v úplně pochybných pozicích. Já absolutně netuším prostě, co se momentálně děje u Naty, který tam několikrát prostě, i když měl tu pozici úplně skvělou a mohl jít právě dozadu dávat ten damage, tak mezi těch fightech Nata neexistoval v téhle hře. Absolutně. A jasně, hraješ proti Ahry, není to úplně lehký, hraješ proti Ornovi, ale strašně moc problémů se tam prostě ukázalo u týmu X7. Ty problémy se stupňovaly, tam byly individuální chyby, týmové chyby. A to už nebylo takový to sebíhání jako minulou hru, kdy byly ty dvě chyby, když prostě prohrávali a řekli si, OK, tak ztratili koncentraci, je to jedno. Tady prostě X7 měli vyhrát. Tohle nedává smysl, X7 už měli ten scaling ready, měli ready toho Veigara na ty odpovědi a měli Mountain Soulu, která to absolutně oddálila. Já prostě nevím, co se tam stalo. Tohle pro mě má být hra, je to klíčový, protože teďka mají LDLC vedení 2-0 a jediný, co ho zbývá X7, tak to je ten náš známý samozřejmě proslulej reverse sweep, což nikdy jako nechceš být v téhle pozici jako tým. A když vypadalo, že X7 přišel s dobrou adaptací a že ten scaling prostě fungoval, tak tady se těžký říct, jako, že tohle byl jako chyba draftu, protože ono to fungovalo. Jako jak jsem přehrál LDLC v early game, nevím, jestli na základě toho, že nakonec ty matchupy pro ně zafungovaly, nebo protože LDLC dělali prostě moc chyb a pak teda LDLC se dostali zpátky do té hry, ale jako i když teda tu mapu sebrali LDLC, tak tady se musí jako oba týmy hodně zamyslet. Jo. Po téhle mapě, ať už LDLC, kteří prostě měli tuhle mapu prohrát a ještě jako jim nakonec ta mapa byla darována, a naopak X7, kteří prostě měli tu výherní pozici několikrát, ale neproměnili. Jo, bylo to úplně naopak. Prostě kdo měl vyhrát early game, tak potom vyhrál late game. No, stalo se to po nějakých chybách, ale i potom, že to prostě LDLC zvládli najít. Francouzský mistr momentálně vede 2-0 a jednu jedinou hru od top 4 od semifinále. Potom, co by porazil X7 3-0, což jsme samozřejmě hodně nečekali a uvidíme, jestli se X7 ještě zmáteří. Dámy a pánové, díky moc, že se koukáte, strašně moc si toho vážíme a jsme rádi, že podporujete nejen české vysílání na Hitpointu, ale že vlastně sledujete EU Masters. Za mě je to totiž absolutně parádní turnaj se skvělou úrovní, který pořád roste a roste, takže doufám, že toho nelitujete. Ani vy, dáme si krátkou přestávku a po ní možná poslední hra dneška.